Jazz je taneční výraz našeho století. Vyskytl se za světové války a do Evropy se dostal asi v roce 1916. Přinesl nový rytmus a novou hudební řeč. Orchestru Jaroslava Ježka jsem hrál přes 5 roků. Zde ještě mám původní nástroje, na který jsem tam hrál. Vždycky mi říkal Ježek, Nováku, dneska jsem ti napsal krkolomí věci, ale nemám o tebe obavy, ty to vždycky zvládneš. Každou chvíli ve svých myšlenkách bloudím svou drahou Prahou. Jmenovitě po Malé Straně, odkud jdu přes Karlův most ke křižovníkům a různými spletitými ulicemi a uličkami až na Staroměstské náměstí a potom Kaprovou ulicí směrem k parlamentu. Tam v Kaprově ulici na rohu proti poště je dům číslo 10. V prvním poschodí nalevo byly bílé dveře a na nich po mnoho let napsáno Jaroslav Ježek. Po představení někdy Jaroslav Ježek nás pozval k němu do bytu. Měl velký aparát Big Band a říká, kluci, dneska hraje Glenn Miller, pojďte si poslechnout. No tak jsme nám šli 8 nebo 10 lidí parta do jeho pokojíku, do té jeho pracovny, on nám to zapnul. A teď poslouchejte, pojďte 4 saxofony, 3 trombény, 3 trumpety, to je obsazení, to bych si jednou taky přál. A taky se toho dočkal a potom je takový obsazení, jaký on si přál. Vůbec nejlepší a největší vůbec v republice. Nové umění předpokládá jednak skutečného skladatele, jednak znamenitý orchestr sestávající z virtuózů. Osvobozeným divadle, tak by se tam nadmíru spokojen, jak já, tak všechny a celý orchestr. Jinak v primátě Ježek. Bezvadný, kamarádský, upřímný. Kdykoliv se člověk s ním setká, i to bylo kdekoliv, i když měl nějaký trable, tak pořád nikdy neztratil náladu a pořád už přemýšlel, co by jako ještě udělal něco, aby to bylo krásný, aby se to lidem líbilo.
Takhle Koriáko provokuje Davidku, že salutuje, když mu ale obr plivnul do očí. David se otočí, prakem zatočí, když začíná to, tak tu máš velký velký jam, nekuráš a jakej byl Koriáko. Tenkrát bylo několik politických stran hrozně proti osvobozenému divadlu. Hlavně strana Stříbrnýho. Nechali udělat takový plakátky Nic než národ. Voskovec a Verich se toho chytli, dali nám každému natisknout plakátky, aby jsme byli podle na nich jejich, kde bylo napsáno všecko od N. Nás nemůžete namíchnout, nalepujete-li nám na naše návěstí nic než národ. Celý svět si myslel, že nepřemožitelný nepřítel nás smete. A co se stalo? Vaši otcové a vaši bratři vzali pušky do rukou a nepřítel couvnul. To byl první krok, první metr, který jsme urazili proti proudu a proti větru násilí. A takových kroků a takových metrů urazíme ještě tisíce a tisíce. Když nás půjdou miliony, všichni proti větru, každý ujde. Při posledních zkouškách hlavou proti Mihuli nikdo netušil, že to je poslední s Jaroslavem Ježkem setkání. Nikdo netušil, že bude muset emigrovat. No tak to bylo jako, pro Ježka to byla rána velká. Kravatu si přivezl z Prahy a měli moc rád. Brýle taky, jenže je nenosil. Péro, s kterým psal, přivezl z Prahy a kterým psal v Americe. A toto si koupil na Broadway a byl velice rád, že přesto může vidět na dálku. Rozechvělýma rukama otevírám dveře, za kterými je můj pokoj s mým bohatstvím. Okno je zahaleno do modré záclony. Je to asi podobná barva, jakou mají mé modré dopisy, které vám rád píšu. Večer rozsvítím lampu, celý pokoj září v modrém světle. Deska nízkého stolku je ze silného skla. Pod ní je několik žárovek, které jí mohou osvětlit ze spoda. Já miluji různá osvětlovací zařízení. No, když přijeli, tak žili v New Yorku nějaký krátký čas. Dělali představení na jevišti a v českých budovách. Verich s Voskovcem ti dva kecali a Ježek hrál na piano. Nejradši byl v dělnickém domě, v baráku, říkali tomu barák. Tomu dělnickému domu. Tam byl ve svém živlu. A tam jsem se s ním taky seznámila. První rande jsme měli u řeky Hudson.
Já jsem měla černé šaty a bílej límec, krajkovej, a on potom je to zakázal nosit, že on to nemá rád. Měl pěkný byt na řece Hudson a tak jsem se o něho starala, aby měl co jíst. Tak. Ježek byl moc dobré povahy, když neměl všecko, co by mohl mít v Americe, tak byl šťastný a měl rád velice lidi, ale taky někdy mu bylo smutno, tak to mezi lidmi neříkal. To řekl spíš mě, že má starosti o maminku a jak všecko dopadne, a jestli se tu ještě uvidí. No tak. On byl velice starostlivý a on byl velice dobrý člověk. Byl rád, když někomu mohl v něčem pomoct. Lidi ho měli všetci velice rádi. Ježorku a on byl velice šťastný, že ho lidi mají rádi. A kdo by ho neměl rád? On se rád smál, on rád povídal. No. Jeho bylo slyšet z dělnického domu až na ulic, když se smál. Dělnický dům to byl, československý dělnický dům, tak dělnický sbor, mužský sbor. A s něma tak jezdil do jiných měst a vystupovali. Byl na ně pyšnej. Veliké B volá, že vyhraje. On chtěl jít bojovat, ale oni ho nepřijali, protože víte, že neměl oči, měl jenom jedno oko. A tak byl zklamaný, že ho nevzali. On přál Rusom, aby zvítězili. Říkali mu, že je komunista. On byl pro Rusko. No, on se těšil domů, byl pyšnej na ten jeho pokoj a těšil se na maminku. Na Prahu se těšil, no, se jí nedočkal. On začal chřadnout a on to věděl, že umře. Jednou ležel na posteli a pustil si rádio a poslouchal Mozarta. Najednou se otočil ke zdi. A já jsem šla se podívat, proč se otočil a srdce mu tékly. A povídám, co plačeš. Protože já se bojím, že já zemřu jako Mozart v 35 letech. A taky to bylo potom 1. ledna umřel. Každý, kdo můj pokoj viděl, byl jím nadšen. Třeba, že byl hodně nezvyklý. Já sám jsem jej opravdu miloval a také ve svých myšlenkách v něm často přebývám. Vůbec já miluji krásné věci a moderní vymoženosti. Nejvíce však miluji modrou barvu. Moji přátelé se mi za to často vysmívají, ale já to hrdině snáším.